Na vosu s děvčaty běžela a zvesela se smála. V trávě tam na dvoře za horka, ta bačkorka teď pláče. Kde asi ta její Lucinka teď z rovínka si skáče. Viděla to včelka, asi takhle velká, bačkorce své služby nabídla. A i hned jí napadlo, že vbodne své žihadlo do neposedného chodidla. Lucinka včelku však zahlédla, když ohlédla se právě. Hledala rychle pak na dvorku svou bačkorku tam v trávě. Našla ji určitě zakrátko to štělátko do snářku. Kdo nezná tuhletu pohádku od počátku, tak jářku. Ztratila Lucinka bačkorku, když na dvorku